Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního dílu mojí cesty na Olympii. Pokud jste si náhodou nechali ujít předchozí díl, ve kterém jsem vám ukazoval vlastně, jak vypadal začátek mýho týdne, sděloval jsem všechny svoje pocity, které byly překvapivě až překvapivě dobrý. Zároveň jsem vám říkal, jak vypadal trénink s Joskou Květoněm. Potom jsem vlastně jako hlavní téma týdne pro vás měl připravený trénink rukou, což je moje největší slabina, a všechny chyby a změny, které plánuji zlepšit a zařadit, aby ty ručičky pořádně rostly, tak odkaz hážu sem. Mrkněte se na to, ale pro dnešek jdeme na aktuální videjko a věřím, že bude dobrý, že se vám bude líbit a přeju příjemnou podívanou. Na začátek videa začneme krásnýma ranníma procházkama ve 4 hodiny 30, přesně jak vstávám. Vždycky mě vycházející sluníčko zvedne náladu, dodá energii a nastartuje mě pozitivně na celý den, který víceméně pořád je stejný. Jídlo, práce s klientama, vymýšlení videí, pořádný cvičení nebo odpočívání, výlety s rodinkou a prostě růst, zlepšovat se a pomáhat i vám růst. Aktuálně s dostatkem jídla, dobrou náladou, všechny tyhle ty věci odpálujou, odsejpaj, utíkaj a prostě lítaj tak, jak mají, a jsem opět nadšenej. Celý začátek tohohle z toho týdne i prostředek víceméně absolutně bez problému. Možná budu už znít jako ohraná deska, ale fakt jsem čekal nějaký katastrofy v tuhle tu fázi a opak je pravdou. Cítím se možná líp, cítím se určitě líp, než vlastně v přípravě na závody. Bomba. Doufám, že to ještě vydrží a doufám, že jakmile skončí off fáze, nebudu zase prosím, ať se cítím pořád dobře. V tomhle týdnu, kromě klasického tréninkového režimu, který je na plný pecky, odsejpá tak, jak má, vykonávám všechno tak, jak má být, dle tréninkového plánu jsem vlastně plánu. Kromě toho, že celý ten režim je opravdu víceméně stejný, práce s klienty, procházky, tréninky, kardia, jídla, tak vlastně odpoledne trávím pěkně s rodinkou. Musím říct, že jsem opět vyfasoval nový kolo, vyměnil jsem ho za to jedno starý. Je to elektrokolo samozřejmě a těším se, dneska ho vlastně budu projíždět poprvé, jak vidíte tyhle ty záběry. Nesedělo mě tam pár věcí, tak mě vyhověli a zkusili mě sestavit přesně na míru takový kolo, který prostě bude odsejpat jako super torpédo a moje nožičky budou regenerovat, i když zároveň můžu podporovat svoji psychickou pohodičku na krásném sluníčku mimo počítač na odpoledním relaxu, který si hrozně moc užívám. Takže opravdu jsem zvědavý a kdybyste náhodou chtěli, odkaz na tuhle stránku je tady. Moc jim děkuju a jsem rád, že mě opravdu vyhověli v tomhle kole. Cením si toho. Pokud mrkneme na první dny z tohohle z toho týdne v rámci ranního vážení, tak vidíte, že třeba dny utíkají pěkně pomalu, váha tak nějak šolíchá sem a tam, kromě toho, že na pravé straně vždycky vlastně vidíte, kolik jsem pro daný den měl přibližně kalorií, byla tam i jedna grilovačka s rodičema, kde jsem si dal pár toustíků s kuřecíma různýma šílenýma vomáčkama, takže tam váha malinkou prostřed týdne vyskočila, dva dny se to srovnávalo. A je to ale takový opravdu, jak bych si nějak představoval, kontroluju to, že opravdu ty tréninkové dny mají malinko větší příjem kalorií, netréninkový malinko menší, takže opravdu váha malinko skáče nahoru a dolů, ale není to zprasený a věřím, že tohle všechno je na dobré cestě. Mrknem se potom samozřejmě na kompletní rozdíl na konci dnešního videjka a tam si vlastně ukážeme trošičku víc v rámci aktuální formy. Abych to shrnul, cítím se zdravě, cítím se výborně a opravdu jsem z toho překvapený, protože když se podíváme třeba tady na nějaký výkony ve fitku a různý cvičení z toho týdne, tak všechno tohle tomu naznačuje a vlastně to jenom podpořuje. Protože vlastně jako hlavní téma budu dneska řešit zlepšení výkonu za první měsíc tohohle z toho off režimu, protože teďka jsem vlastně dodělal bloky číslo 4 a budu mít deload, který vlastně završí a podpoří regeneraci a připraví mě vlastně na krevní testy, které budou příští týden. Tam budeme si rozebírat všechny tyhle ty výsledky a vlastně uvidíme podle toho, jak to tam dopadne, společně s tím, jak se budu cítit, co bude následovat v následujících týdnech či měsících, jestli konec off fáze bude se nabírat, nebo ještě v klidu budu pokračovat ve zdravém či nezdravém těle a uzdravovat ho, nebo jenom prostě jen tak pokračovat, protože to všechno funguje dobře, tak proč vlastně nebejt chviličku zdravý. Takže opravdu ty výkony jsou absolutně výborný, jsem z toho překvapený, ve všem jsem se zlepšil, což prostě já nevím, no jenom cesta na Olympii, necesta na Olympii, aktuální fáze prostě probíhá dokonale a takhle si to představuju. Proto cvičím, proto všechno tohle to dělám. Jídla spousty, energie spousty, nálada spousta, zdraví výborný a prostě výkony rostou, cítím se plnější, cítím se větší, i když samozřejmě žílečky bohužel malinko, krůček po krůčku mizej, prostě všechno to
Všechno to je boží. Cítím se opravdu aktuálně jako superhuman a ne jak v dietě, demotivovaný, nasraný, ze závodu zklamaný a ubrečený Alda. Boží, snad to chvilku vydrží. Jdem na téma týdne. Téma týdne, kontrola, jestli jsem se posunul dopředu, nebo jestli sám sebe klamu a snažím se cvičit na úkor špatné techniky, špatné kvality, zhoršení a odfláknutí na úkor přidávání váhy, což spousta lidí, spousta mých klientů dělá a věří tomu, že vlastně se nic neděje a tím, že se bude postupně neustále přidávat váha v rámci honby za progresivním přetížení, což je opravdu hlavní ukazatel toho, že naše svaly rostou, že se zlepšujeme a že jdeme dopředu. Prostě technika jde do kopru, jo? Prostě snažíme si to udělat lehčí, rychlejší a přidávat tu váhu, což většinou je chyba. Takže, abychom se správně přetížili, aby ten progres reálný v rámci objemového cvičení, protože nejsem silový sportovec, byl dobrý, tak tady si vypíšeme ty hlavní věci, které vlastně hrajou největší roli. To znamená mechanické přetížení společně s metabolickým stresem a svalovým poškozením jsou tři základní mechanizmy. Jak správně porušit svalová vlákna, přetížit je, napumpovat je a stimulovat je k růstu. Ty jsou podchycený vždycky správnou technikou. To znamená, že budeme kontrolovat sval, který cvičíme a nebudeme na úkor nějakého lepšího výkonu zapojovat prsa, když cvičíme nohy a lejtka, jo, a celé tělo a podobně. To znamená, nejdůležitější je technika, tempo, čas pod napětím. Ideálně jsem se snažil 1 až 2 sekundy koncentrická fáze zatnout u cviku, kde to má smysl. Potom třeba 2 až 3 sekundy po cestě dolů pro mechanické poškození. Tam si třeba počkat chviličku a zase, jo, to znamená rozumně střední kontrolovaný tempo, a který by mělo zůstat stejný. Pokud začneme zrychlovat, pokud začneme přidávat tohle tempo a zkracovat ho, to znamená cvik trvá třeba 20 sekund místo 30 a máme na úkor toho větší váhu, tak čas pod napětím je menší s větší váhou. To znamená, není to úplný gains. Ideálně by to všechno mělo třeba trvat 30 sekund, nehledě na to, jestli to bylo 11 nebo 9 opakování, ale těch 30 sekund s kvalitním zapojením a vyčerpáním daného svalu bychom měli vykonat více sérií a nebo přidat větší váhu, aby to zůstalo stejný. Na prvním místě je opravdu kvalita a zapojení, to znamená opravdu se soustředit, což se na videu těžko pozná, ale snažím se o to a vždycky to vychytat. Opravdu se soustředit a zapojit tu partii, kterou se snažíme cvičit. Na druhém místě je opravdu důležitý jakoby čas pod napětím, jak již říkám. Na třetím místě je intenzita, to znamená cvičit téměř do selhání s menším objemem práce, aby se to dalo zregenerovat, to tam společně s tím máme. No a potom vlastně přidáváme buď váhu, nebo vlastně opakování, nebo vlastně počet sérií, s čímž vlastně zvyšujeme to mechanické poškození. Takže série a opakování jsou větší čas pod napětím a náročnost. Ta intenzita, kterou zapojíme ten daný sval, to vlastně regulujeme váhou. A tyhle ty všechny body zkusíme teďka zjistit. Takže já mám za sebou blok číslo 1, kde jsem si po závodech vyzkoušel nějaký, řekněme, maximální výkony, téměř do selhání, a aktuálně jsem zakončil 4. blok. V každém jednotlivém bloku jsem si zapisoval všechny tyhle ty výkony a snažil se v každém tréninku pro každý cvik vykonat něco o malinko lépe z těchto bodů. Lepší soustředění, lepší čas pod napětím, lepší série, opakování a nebo váha. Jo, všechno prostě není to jenom o váze, je tam spousta těch variabilních možností, jak se zlepšit, jak ten sval zničit. Ideální dokonalý příklad mého zlepšení, z čehož mám velkou radost, je leg press. Podíváme se tady. Na začátku 250 kg, aktuálně 295 kg. Budeme sledovat tempo, budeme sledovat počet opakování. Jak říkám, nevysledujeme to, jak se snažím, ale dá se říct, že můžeme sledovat i rozsah pohybu, protože delší rozsah pohybu samozřejmě hraje roli. A počet sérií na oba dva cviky jsem v tréninku měl 2. Come on! Můžete si všimnout, že jsem změnil boty, abych si to udělal náročnější, přesunul malinko více zapojení do předních stehen. Vidíte, jak tady běží opakování, je to víceméně stále stejné tempo, čili čas pod napětím bude víceméně stejný a není odfláklý, to znamená, nepřidal jsem váhu na úkor toho, že jsem si to zlehčil a zrychlil. A vlastně vidíte například i dokonce, že ani nejsem o tolik tlustší, takže to víceméně zůstalo všechno stejný. Takže tohle je ideální příklad toho,
Dokonce delší čas pod napětím jsem zvládnul vykonat s větší váhou na stejný počet sérií, to znamená gains. Přesně takhle by to mělo vypadat. Svaly jsem se snažil lépe zapojit, mám pocit, že i o milimetr, o dva jsem se snažil třeba zvětšit ten rozsah pohybu. Tempo stejný, kvalita stejná, intenzita víceméně stejná k selhání, no a skoro 50 kg nahoře. Perfektní příklad, teďka přijde deload, snížíme si to a do dalšího bloku zkusím všechno posunout o pár kilogramů, nebo sérií, nebo opakování, kousíček nahoru, aby celkový objem vykonané práce s lepším tempem, lepší intenzitou šel zase směrem dopředu. V reálném teoretickém světě je to takhle naprosto ideální a tohle značí, že moje stehna jdou směrem nahoru, což je logický, protože váha jde nahoru, jídlo jde nahoru, méně kardia, lepší regenerace, perfekt. Z čeho jsem překvapený, že to nahoru jde, že jsem v off-season. Chápete? Takže bomba. Leg press za mě dopadl geniálně. Každopádně, když jsem si stříhal všechny ostatní tyhle nějaký cviky na ukázku, tak už to tak dokonalý nebylo a všechny ty body, které jsem vám tam vypsal, znovu je ukazuju tady ještě, CTRL-C, CTRL-V, tak úplně splněný nebyly. Startoval jsem na začátku nalevo 80 kg na 7 opakování a vpravo mám 90 kg na 10 opakování. Na první pohled čísla samozřejmě šly nahoru, takže ty vole, Aleši, seš král, ale co rychlost a tempo vykonání, co to důležitý, co čas pod napětím. Vidíte, že tady aktuálně jedu o mnoho rychleji. Vidíte, že tady jsem byl na začátku prostě asi takovej upřímně přehecovaný. Snažil jsem se cvičit až moc pomalu, až moc kontrolovaně, až moc dokonale a neuvědomil jsem si, že to pravděpodobně nedokážu udržet po celý zbytek roku úplně stejně. Takže tohle je moje takový přirozenější tempo, který teďka bude, řekněme, aktuální, ale teďka vlastně jsem to pauznul. Vidíte, že vlastně ten první cvik trval déle, i když měl menší váhu a 7 opakování. No a teď si můžeme říct, co je vlastně pokrok, co je lepší, protože podívejte, tady jsem asi o 10 sekund déle trápil můj hrudník, i když tam ty opakování o 3 bylo méně a bylo tam o 10 kg více. Je to reálný progres, nebo jsem jenom napravo, řekněme v téhle té situaci, s velkou váhou, větším počtem opakování to odflákl? Upřímně nevím. Napravo jsem, když se podíváme tadyhle ještě jakoby třeba na ten konec, tak vidíte, že třeba jsem nemusel jet úplně tak k selhání, protože to byla například první série ze dvou, tak jsem se nechtěl úplně zničit. To znamená, že teoreticky bych třeba 12 zvládnul podle toho, jak se klepu a jak se ksichtím tady. To znamená, že teoreticky jsem mohl mi o 10 kg víc ještě tam dvě opakování vygrindit, vyždímat a úplně seřezat se, dokud mě nepraskne v obličeji stejně jako tady. A těžko říct, protože jsem změnil tempo, změnil jsem čas pod napětím, takže to není úplně tak jasný gain, jako například na ten leg press. Proto je velmi těžký dodržovat a hlídat si tohle kvalitní, jakoby nějaký přesný progresivní přetížení, kdy se soustředíte na opakování a na váhy, což je to nejjednodušší, ale ta technika tempo potom může zamíchat úplně všema věcma. A co je potom lepší? To nejdůležitější pro mě je, že jsem se přiblížil k selhání, měl jsem tam efektivní opakování, snažil jsem se jít směrem dopředu, technika jakoby úplně do háje nešla a teď znamená, že spíš se budu soustředit na to, poučím se z videa, což je velmi dobrá poznámka pro vás, nebojte se natočit, nebojte zpětně se analyzovat sám sebe, ať prostě si jenom neříkáte jsem král, protože to je napsaný tady v mým deníčku, že jsem se zlepšil, ale koukněte se i na video, jestli opravdu to není na úkor něčeho jiného. Dejte na to pozor. Já teďka vím, že bych mohl, měl třeba trošičku zpomalit, anebo zase naopak udržet a aspoň nezrychlovat ještě do nějakých dalších koleček. Podobný příklad je to vlastně tady na safety, kde tady napravo na začátek jsem měl 100 kg na 8 opakování a na levé straně aktuálně jsem měl 120 kg na 11 opakování. To znamená 3 opáčka nahoře, 20 kg nahoře. Pojďme se zase sebekriticky, což jsem zjistil bohužel teďka na videu, podívat, co mělo delší čas pod napětím. Rozsah pohybu víceméně stále stejný, což je kvalitní aspoň ukazatel, že jsem nezačal dělat poloviční dřepy, což spousta lidí u dřepů potom dělá, protože děláte poloviční dřepy, jak si zkrátíte range of motion, zrychlíte si čas pod napětím, což je samozřejmě chyba. Takže range of motion byl naplno, což je perfektní. Každopádně už teďka zase vidíte, že nalevo, na levé straně jedu malinko rychleji, protože upřímně měl jsem strach, že to nedám, upřímně chtěl jsem prostě zvednout ty čísla, upřímně chtěl jsem to zvládnout a prostě
splnit si to, co bylo napsáno v tom. Samozřejmě, soustředil jsem se na stehna, soustředil jsem se na vyčerpání, ale prostě už jsem si nebyl tak úplně jistý, že to zvládnu, tak jsem raději tak dole nečekal. Raději jsem se tam nezastavoval a raději jsem se netrápil, kdežto tady v klidu, kdy mě o nic nešlo a testoval jsem nějaký ten výkon, tak vlastně to dopadlo úplně stejně. Takže vy se můžete podívat, že vlastně čas pod napětím byl úplně stejný a i když vlevo bylo 10 opakování a tady bylo teďka 7, tak čas pod napětím je stejný. To znamená 7 i 10 mělo stejný čas pod napětím, takže 7 nebo 10 nehraje roli. Každopádně mám vlevo o 20 kg více se stejným range of motion, se stejným zapojením stehen, takže tady to určitě můžu považovat za gains společně s leg pressem. Woo! Stehna teoreticky rostou. A jedeme na prsíčka. Vlevo by mělo být 44x11, vpravo by mělo být 48x11. 1, 2, 3, 4. Vidíte, že už napravo zase malinko zrychluji. Každopádně, když se podíváte na rozsah pohybu, podle mě vpravo jedu malinko hlouběji, až skoro pod úroveň hrudníku a tady se zastavuji trošičku ve větší, vyšší poloze. To znamená, třeba rozsah pohybu je malinko horší na začátku. Jenže opět vidíte, musel jsem si to zpomalit, vidíte, že nalevo byl čas pod napětím malinko větší, to znamená, těch 11 opakování trvalo déle. Takže co? Lepší rozsah pohybu o pár centimetrů, tady malinko delší čas pod napětím o pár vteřin a tady vlastně rozdíl 4 kg. Co bylo lepší? Co můžu hodnotit, jako posunul jsem se nebo jsem se neposunul? Upřímně tady bych to opravdu nechal, že jsem se posunul, ale o kousíček. Určitě to není čistý posun o 4 kg na výkonu na každou ruku, čili na 8 na celkový hrudník. Takže uvidíme, no. Jsem tady jako tak nějak na vážkách, na tom, každopádně spousta cviků lidí v mým tréninkovém plánu od začátku do konce podobným stylem byla plánovaná směrem nahoru. Takže ještě jednou trapně zopakuju, nehoňte se pouze, to jsem vám chtěl dneska naznačit, za vahou na čince. Progresivní přetížení není pouze váha. Je to udržení nebo zlepšení času pod napětím, to znamená klidně zpomalení, pokud cvičíme moc rychle, anebo aspoň udržení tempa takový, jaký je. Zlepšení rozsahu pohybu, lepší bolavější stretch, lepší bolavější kontrakce, lepší izolace a lepší zapojení daného svalu. Ať opravdu cvičíte hrudník, když děláte bench press, a ne na úkor ramen a lítek, to je potom podvádění. Takže zůstat stejný v rámci techniky. A potom se můžeme opravdu potom zlepšit na váhu, nebo počet opakování, nebo počet sérií. Nejjednodušší u některých cviků bývá přidat jedno opakování, někde bývá jednodušší přidat 5 kg za každý týden a většinou přidat celou sérii je hrozně velký skok v rámci objemu práce, takže to jsem jakoby moc nedělal. Každopádně na začátku v bloku číslo 1, když se někde podívám, tak tam jsem víceméně měl vždycky všude dvě série a u poloviny cviků po 5 týdnech jsem to měl rozdělený tak, jakoby polovina cviků zůstala na dvou sériích a polovina cviků se přesunula na 3 série. Takže série jsem přidával opravdu minimálně, každopádně v každém tréninku jsem se na každý cvik snažil buď přidat opravdu jedno až dvě opakování, anebo nějaký ten kilogram. Samozřejmě, znovu už se nebudu opakovat po 16. dodržení ty techniky, což jsem si teďka zkontroloval, že je na vážkách u některých cviků. Takže trošku to přisuzuju opravdu tím, že jsem byl možná až takový přehecovaný v rámci toho ultra dokonalého tempa na některé cviky, takže já opravdu radši cvičím trošičku rychleji, řekněme ano, kontrolovaně, ale malinko jakoby rychleji než úplně jo, takže tohle je teďka asi takový pro mě reálnější a pro mě teďka po deloadu zkusím všechno zvýšit zase o nějaký ten kousíček směrem nahoru, udržet gains, malinko přidat jídla a snažit se to zvládnout. Jsem překvapený, že jsem aspoň jakoby teoreticky zůstal na místě a nebo šel dopředu opravdu u některých cviků. Jsem fakt z toho spokojený a těším se na x dalších měsíců. Lidi, tohle byl teprve první měsíc. Čeká nás společná jízda ještě v okolo 7 měsíců směrem nahoru a to ještě přijde suplementace. Jsem zvědavý, co ze sebe vyždímu. Jdeme měřit a kontrolovat aktuální formu.
Když vám shrnu celý týden po stránce jídla, bylo to víceméně takový stále stejný, žádný velký šílenosti, kromě jedný malý dobrůdky. Byl jsem s mojí manželkou Veronkou v Polsku, udělali jsme si takový odpolední randíčko místo jednoho jídla. Koukli jsme se tam do nový restaurace, která v Kudově Zdroj vypadala velmi hezky. My to máme sem asi 5 kilometrů, takže tam velmi rádi a velmi často jezdíme. No a dali jsme si pár nějakých dobrůtek, měl jsem tam jeden nějaký drinčík, jmenovalo se to Porn Star, bylo to fakt sladký. A byla to mimochodem vodka s prosekem a nějakým džusem nebo nějakým prostě asi 17 litrama cukru, že ho znáte to. Takže to bylo dobrý. Potom jsem si k tomu dal, chtěl jsem být takový malinko výjimečný, jo. Nechtěl jsem si dávat burger nebo pizzu, ty vogo, nebo smažáka, když jdeme do restaurace. Tak jsem si dal krevetový těstoviny rejžový. Říkal jsem si, budu dobrý. Pochutnám něco jiného, nebude to tak přehnaný na kalorie, žádný velký tuky. No a byl jsem docela zklamaný, protože nejenže jako nevyšel můj plán, bylo tam asi 16 kilo oříškový pesta samozřejmě, navíc, aniž by to bylo v popisu. Hlavně tam dali nějak moc kořenit zázvorovýho, jo, takový to sushi zázvor, prostě takový ten růžový, mám pocit, že tam bylo, jak jsem docela jsem trpěl a moc mě to nechutnalo, nemám rád zázvor. Protože Verunka burgera měla a byl dobrý? Byl dobrý, dobrá volba. Jako vypadal hezky, že jo, no. Bylo to lepší než můj zázvor se zázvorem. Vždyť občas ty Slováci, jsem chtěl říct. Občas ty Poláci mají nějaký zvláštní chutě, no, takže jakoby bylo to tam super krásný a plánujem tam ještě jednou zajít. Na diskotéku. Na diskotéku taky, no, já jsem měl chuť tam zajít na diskotéku, protože tam mají velký party, tak ještě než bude nějaká dieta trapná, tak tam zajdeme moje zapařit. Ale nevím, jak to uděláme, když musím jít v 8 večer spát. No, v 9 to začíná, tak to. V 9 to začíná? Tak půjdeš na hodinu spát a pak tam budem. Dobrý. Každopádně normální klasický týden, napíšu vám makroživiny ke každému jídlu i celkový součet. Ráno jsem vždycky dělám jahodovou nebo takovou ostružinovou, borůvkovou, černorybízovou kašičku, kde vlastně mám hlavně vločky. Tady mám prostě moje tělo to začalo tolerovat, takže jsem z toho nadšený. Obecně v rámci ty vlákniny už jsem se dostal dneska nebo tenhle ten poslední týden na 30 gramů vlákniny, takže budu zdravý jako svině a mám z toho neskutečnou radost, protože vláknina je pro nás velmi zdravá. A já jsem minulý rok a půl musel mít vlákninu omezenou víceméně pod 10 gramů za den. To znamená, byla to podle mě hlavní příčina všech mých zhoršených krevních výsledků. Samozřejmě ne úplně jako, že bych to celý zlepšil nebo zhoršil tímhletím, ale prostě když jsem dokázal zase zařadit zpátky do svého jídelníčka více vlákniny, cítím se o mnoho líp a věřím, že krevní testy budou opět o mnoho lepší. Takže k tomu si dávám náš klasický CFMko, potom rejžová kaše trošičku jenom, medík a hlavně vločky a tohle z toho ovoce. Druhý jídlo před tréninkem většinou bývá klasicky normálně kuře a rejže, k tomu si teďka dělám už 100 gramů, ne 10, 0 nebo něco takového, 100 gramů cukety nebo dýně v rámci nějakého dipu, společně s troškou cottage, ty vogo, smíchám si to s tím masem, jednou jsem si dělal játra. Tuky v těle těch dvou jídlech, vlastně mám tam 10 gramů mandlové mouky v obou dvou, malinko zvýšený zdravý tuky, který prostě zpomalej trávení a zdravý tuky. Nazdar, jo, mononenasycený, který jsou zdravý pro srdíčko, pro zdraví našeho těla. Takže výborný, dobře vstřebatelný, rychle vstřebatelný jídlo, naplněný glykogen v rámci těle těch dvou jídel na trénink, potom tam je trénink, v okolo tréninku vlastně pre-workout dávám Rise and Shine, dávám kreatin, nebo to střídám steakitem, ten Rise and Shine, dávám i glutamin. Po tréninku je opět kašička, ta je většinou na banánovém základu, tady už vločky nedávám, dávám tady rejžovou kaši společně s medem a dávám k tomu izolát, aby to bylo honem, rychle vstřebatelný, největší jídlo mýho dne, sacharidy tečou do svalu, bicáky rostou, absolutissimo, brutalissimo, chápete to? Druhé jídlo většinou dávám teďka v podobě pizzy, kterou si dělám ze špaldové mouky a potom vlastně mám trošičku cottage, trošičku dýně, zase 100 gramů, z toho si udělám takový, řekněme, cottage sejrovej, fakt dobrý dip a dávám si do toho 10 gramů vaječného bílku, který je čistá, dobře vstřebatelná bílkovina, pomalu vstřebatelná, dobře zasytí, sedí mi na vyšším bílkoviny a potom k tomu jako zdroj dávám teďka můžu, mám už tuky, rozumíte trošičku, takže k tomu dávám 120 gramů sýru mozzarella. Trošičku třeba dávám ještě zero boloňské omáčky, nebo teďka jsem si párkrát dal dokonce i zase další vlákninu navíc, pozor, kukuřici, no prostě úžasný jídlo, hrozně mě to teďka strašně chutná. Lze to udělat jako tortilu, lze to udělat s rejžej, takže vlastně dávám si to podle chuti. Příští týden budu testovat hovězí místo tohohle toho, což vám řeknu za chviličku. Poslední jídlo, losos rejže, nebo losos brambory, anebo si dělám klasický bílý pečivo jednohubky, kde opět mám 100 gramů nějaké zeleniny, třeba rajčata, třeba zase cuketa, nebo třeba zase dýně, z toho si udělám dip, nebo i špenát.
Tenát jsem vlastně teďka jednou zařadil a vlastně na to si dám toho lososa, takže jenom si kombinuju všechny možný normální různý porce s tím, aby to potom sedělo na celkový makroživiny, který vidíte aktuálně tady. Opravdu 30 až 35 gramů vlákniny, spousta sacharidů, tuky víceméně stále snížený a bílkovin akorát. Výborný. Je to takový průměrný den, lidi, jo. Napsal jsem vám tady 3900, což je takový tréninkový den, ve volný dny dávám o 200, o 300 kalorií míň. Například na trénink nohou dám ještě o 200 kalorií, případně víc. Takže opravdu si to střídám a ladím podle toho, jak se cítím. Není to úplně tak totálně brutálně vychytaný, jako třeba před závody. Mám pocit, že minulý týden mě vyskočilo pár beďáků zase na zádech a mám pocit opravdu, že je to z vajíček. Vajíčka jsem tenhle ten týden vlastně kvůli tomu měl vynechaný, protože se mě fakt zase začaly dělat asi tři nějaký velký beďáky na zádech. Začaly se mě tam dělat vlastně takový skvrny jako po uzdravených už nějakých hnusných beďácích a mám pocit, že prostě 4-5 dní teďka bez toho, bez vajíček. Měl jsem jenom 3-4 vajíčka denně, třeba před týdnem. Teďka, co jsem ty 3-4 vajíčka vynechal, tak se to najednou zlepšilo. Takže já mám prostě opravdu ani ne s vaječným bílkem, ale asi s vaječným žloutkem. Mám prostě nějakou alergii a je možný, že třeba celou tu minulou off-season, co jsem 4-5 měsíců měl totálně dojebaný záda beďákama, bylo jenom kvůli tomu, že jsem si dával pár vajíček denně. Masakr, masakr. Nemůžu do toho za to dát ruku do ohně, ale teďka, co jsem prostě opravdu týden měl pár vajíček, zhoršilo se to, teďka jsem týden všechny vajíčka vynechal maximálně na jedno denně obden, zase se záda zlepšily. Šílený. Aktuální forma měření 88,9 aktuálně v porovnání s tím, jak to bylo minulý týden, pár gramů směrem nahoru, absolutně výborný, jsem spokojený, nebudu přidávat, nebudu ubírat, víceméně to drží, se to drží, malinko to roste, tuky trošičku stoupají, břicho malinko plnější, cítil jsem se nafouklej, vyskočilo cirka na 80. Měřil jsem si tlak, je okolo 130 na 75, což je malinko zvýšený a vzhledem k tomu, že mám více soli, více stravy jakoby směrem nahoru, tak je to ještě dobrý. Připomínám, minulý ročník jsem měl 165 na 100. Samozřejmě mám k tomu prášky, pouze polovina jednoho prášku nebivolol, takže myslím si, že bez nich bych byl tak na 140, 140/80, 145/85 bych bez těch prášků byl, což není katastrofa, ale prostě radši si to v rámci zdraví držím na snížené úrovni, protože tlak je tichej zabiják bodybuilderů. Zvýšený tlak může zhoršovat opravdu úplně všechno. Nebudu říkat, že riskujete infarkt, riskujete obecně srdeční problémy, ale zvýšený tlak může i přetěžovat ledviny, přetěžovat játra, může prostě způsobovat spoustu negativních zdravotních efektů a dopadů na naše tělo, takže pozor na to. Opravdu může míchat třeba i s cholesterolem, třeba i s citlivostí na inzulin. V rámci formy musím říct, že se cítím velký, připadá mě to docela dobrý, jsem hrozně z toho spokojený, i když samozřejmě na druhou stranu vidím, že čekal bych, že budu tlustší vzhledem k tomu jídlu, a i když se docela jakoby držím, takže jsem na sebe hrdý, že se zvládám nepřežírat, ale je vidět, že prostě zadek v průběhu dne je zalitější, je trošičku tlustší, spodek, zad, boky se malinko zhoršujou, na nohách zepředu žilnatost docela zůstává, ale detaily samozřejmě trošičku mizí. Potom vlastně spodek břicha, tam se to jakoby trošičku už zase ukládá v rámci tuku, protože mizej takový ty žíly okolo pupíku, což je to poslední místo na břiše, který vám většinou jakoby zůstává, ale jinak opravdu cítím se naplněný, přeplněný energií společně se solí, společně s glykogenem, společně prostě opravdu s tím, že mám pocit, že ty svaly opravdu se vracejí do normálu a rostou i v této naturální fázi, což potvrzují mimochodem i výkon, jak už jsem vám dneska říkal. Takže cítím se výborně. Jedna trapná věc, takhle musím říct, že mám pocit, že mi začínají padat vlasy. Což je logický v naturální fázi, že jo? Prostě teďka vždycky, když se češu nebo si jakoby usuším vlasy, tak mám pocit, že dřív mě skoro vůbec nikdy nepadaly, jo? Když takhle jsem se nějak osušil a tak. A teďka pár jich vždycky v tom hřebenu zůstává, takže mám strach, že tak za rok a půl budu plešatej. Mimochodem moje dcerečko je pocitově stále stejný, mám ho už asi 10 let. Každopádně nevím, prostě občas teďka vidím pár vlasů, tak mám strach z toho, že mě to začíná padat. Může to být teoreticky ovlivněný tím, že mě samozřejmě asi klesnul testosteron oproti normální fázi, s tím se samozřejmě automaticky snížil estrogen společně s tím dolů a estrogen je vlastně protektivní shodou okolností pro naše vlasy, jo? Estrogen zvýšený není špatná věc, jenom nesmí být rozhozený společně s tím testosteronem v nějakým špatným poměru, takže když vlastně máte sníženější testosteron, logicky bude sníženější estrogen, ale prostě estrogen je potřeba v našem těle a nemělo by ho být ani moc, ani málo, protože má opravdu spoustu zdravotních funkcí i v rámci všeho zdraví, ale shodou
shodou okolností má vliv i na vlasy, protože prostě je pro ně protektivní. Takže pokud to má například trošičku krešlí, je možný, že to má dopad na moje vlasy. Snad ne, ty vole. Já mám šišatou hlavu, kounet. Takhle se cítím, když jsem se jednou ostříhal v minulosti asi na 2 mm. Já prosím nechci a nemůžu být plešatej. Do prčic. Prosím. Další věc, ještě takhle na závěr bych jenom řekl, že jsem překvapený z toho, že jsem jakoby takový hrozně žilnatej oproti nenaturální fázi, protože člověk by řekl, že máš držet více vody, máš zadržovat samozřejmě, máš zlepšenou nebo zhoršenou, zlepšenou, nevím, co je vlastně pozitivnější. Prostě máš zvětšenou retenci sodíku na látkách a vlastně to všechno by ti mělo roztahovat a zvětšovat žíly, protože vypadáš prostě hnusnější, jo? Každopádně na mě to působí asi nějak obráceně, protože samozřejmě mám víc sacharidů, mám víc vody, mám víc soli, jsem zalitej, s tím můžu mít trošičku zvedlej tlak, i když jakoby ho zvedlej nemám, že jo, jak jsem to vám před chvíličkou právě ukazoval, proto jsem si to kontroloval, ale zároveň mám prostě pocit, že ty látky díky té retenci sodíku mě asi kazej trošku formu, protože teďka prostě si můžu víc dovolit solit, má to na mě dobrý vliv, protože aldosteron díky tomu je v nějaké normální úrovni a pravděpodobně je vychýlený, když jsem asi nějak na látkách, díky tomu se jenom podívám na sůl v téhle době a už hnedka jsem zalitej, tím pádem se ztrácí jakoby nejen ta žilnatost zalitím, ale protože tam ta žilnatost v rámci solení nemůže být tak jakoby napumpovaná, tak je vlastně neefektivní, jestli mě rozumíte, jestli chápete celý ty pointy, jo, protože prostě sůl může roztahovat, napumpovávat žíly, napumpovávat svaly, ale zároveň sůl drží vodu i v podkoží. Ač je to nelogický, tak předtím na suplementaci, i když by to mělo být zlepšený, držet méně vody, být víc vyřezanější, víc tvrdý a víc i žilnatý, napuštěný, tak já mám pocit, že prostě aktuálně je to úplně obrácené, že prostě teďka, i když jakoby trošku víc se přežírám, víc solím a víc to všechno flákám, zároveň jsem tlustší, má to být katastrofa, žádná žíla, žádná forma, rozumíte, tak vlastně já vypadám i staženější a s většíma žílama, jako když prostě ten můj aldosteron a retence vody funguje úplně obráceně, než by měla. Takže je to vlastně takový opravdu zajímavý a dává mě to pár nápadů, jak udělat případný závodní jakoby peak weeky, poslední ty týdny před soutěžema v následujících pokusech před závodama. Takže přemýšlím nad tím, studuju, snažím se poznávat tělo, vycházím ze svých zkušeností, poznatků a koukám, že vždycky je všechno obráceně, než bych čekal, což je super. Ale musím se s tím nějak poprat. Doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Děkuju za každý like, každý komentář. Dejte mi vědět, jak se vám líbila forma, jestli si myslíte, že ty ruce konečně vyrostou, jak se vám líbí jídlo. Držte mi palce na moje prdíky a vlákninu, ať jsem zdravý. Příští týden vlastně bude deload, který možná za normálních okolností bych ještě nedával, ale teďka ho dám, protože bude příprava na krevní testy a na krevní testy potřebujeme být odpočatý, teoreticky bez kreatinu, teoreticky bez opravdu všeho možného vyčerpání, přetrénování, protože všechny tyhle ty věci zvyšují všechny možné tyhle ty hladiny a já chci, aby to dopadlo co nejlíp, nejen pro svůj dobrý pocit, ale i proto, abych opravdu věděl, že jsem například zdravý a doufám, že mě to prostě dodá sebedůvěru, jistotu, že je všechno v pořádku a budu klidnej a moci případně odstartovat další fázi. Ale to ještě není úplně potvrzený. Možná pokud i ty testy budou zdraví, tak ještě aktuálně budu pokračovat v nabírací off fázi. Uvidíme. Díky. aleslamka.cz/online-trenér. Jsem tady pro vás, pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku, tréninku, využívat všechny tyhle ty moje poznatky, zkušenosti a improvizovat společně se mnou, protože každý z nás je opravdu jiný, tak jsem tady pro vás. Uvidíme se zase někdy příště. Každý pátek, cesta na Olympii, dokud se tam společně nedostaneme.